Ty byla ospalá. Naprosto. Zase i knedlíky dobily. Jsi tak kníomenko. Už nebude, tohle jsem začala natáčet. To je zákon spálnosti. Co je, no? Už nebude sranda. Blázen malej. Jak se zamračí, zasměje z toho, hrozný. Ty oči zase kukadla dělala. Je, kukadla. Kukadla. Au. Ba. Co vážného najednou? A jak už to tak bývá pro dobro naše rodiny, malé jako hrom, poplaskují třídy, spíše se o tom teče v novinách, že je to hrubá chyba. No, to už prosím není žádný jety, to zvíře teď vypadá jako nějaký výšlivý kluk. Teta, to. Jen se podívejte, vypadá úplně jako malý strašný kluk. Co si čte knížku? Nás ty nic nemají samo sebe, a budem žádný stájem. A rada nejvyššího rady městské rady křičí. To by byla hezká reklama na Nikon, že by to měla sebe před sebou. Mama, budu sedět na mámě.